Já jsem uvítal tu možnost schůzky s panem předsedou Dufkem, protože je tady celá řada témat, které se týkají jak sociální demokracie dnes, tak přirozeně také odborů. Já jsem informoval pana předsedu Dufka o tom, že teď 10. listopadu se uskuteční ústřední výkonný výbor sociální demokracie, po kterém by měla být zcela jasno o tom, kdo povede za sociální demokracii vyjednávání o sestavení příští vlády. Já jsem uvítal ten apel na uspořádání sjezdu sociální demokracie. Chci navrhnout ústřednímu výkonnému výboru, aby současně svolal sjezd sociální demokracie co možná nejkratším termínu, tak aby tam celé vedení strany dalo své mandáty k dispozici. To nepochybně platí. Já jsem rovněž také informoval pana předsedu o tom, že po tom víkendovém jednání ústředního výkonného výboru sociální demokracie doplní svůj vyjednávací tým a budeme jednat s potenciálními koaličními partnery. Mezi ty potenciální koaliční partnery sociální demokracie počítá KDU-ČSL a počítá také hnutí ANO. My bychom byli ale velmi rádi, kdyby se náš sociálně demokratický vyjednávací tým nesetkával jenom s parlamentními politickými stranami, ale rádi bychom také uspořádali jeho jednání v rámci stávající tripartity. To znamená, rádi bychom se sešli se zástupci obou největších odborových centrál. Chtěli bychom se také sejít se zástupci podnikatelských svazů, tak abychom současně o programu vlády nejednali jen na bázi poslanecké sněmovny, ale abychom o tom programu také mluvili a o možné podobě koaliční smlouvy mluvili se zástupci odborů a mluvili také se zástupci zaměstnavatelů. Pokud by se povedlo vyjednat program příští vlády tak, že by na něm mohli participovat i účastníci tripartity, tak si myslím, že by to určitě v těch příštích měsících a letech zlepšilo možnosti vedení sociálního dialogu v naší zemi a vláda by si tím vytvořila lepší podmínky pro to, aby její záměry mohly být projednávány na půdě tripartity. Čili bude se nám jednat o to, jako sociální demokracii rozšířit tu sféru jednání, které povede vyjednávací tým, také o další subjekty a zejména se bude jednat o odbory a bude se také jednat o zástupce zaměstnavatelů.